Tentokrát se budeme bavit o znacích měst a mě by hned na úvod zajímalo, jak to bylo se znakem města Brna. Symbolika města Brna se vyvíjela. Na nejstarší pečeti z roku 1247 se objevuje symbolika hradeb a erb markraběte. Městský znak, jak ho známe v dnešní podobě, se objevuje poprvé na malé pečeti z roku 1315 a v této podobě je vytesán na portálu Staré radnice. Za hrdinskou obranu města proti Švédům dostalo Brno polepšený erb od císaře Ferdinanda III. Stalo se tak v roce 1646 a polepšení spočívalo v tom, že původní erb města byl položen na prsa císařského orla. I tento erb je vytesán na portálu Staré radnice. Stalo se tak asi později, protože zde je vytesáno datum 1660. Znak Brna obsahuje heroldské figury, laicky řečeno jakési pruhy, už od středověku. Já jsem se o to trošku zajímal. Zjistil jsem, že nevíme přesně, co tyto pruhy znamenají, ale existuje celá řada názorů. Jisté jsou pouze tinktury tohoto erbu a víme, že stříbro a červená barva byly barvami českého krále. A to mě přivádí k otázce. Mluvili jsme o tom, jak probíhalo udělování šlechtických erbů. A mě by zajímalo, jak probíhalo udělování městských znaků ve středověku. Nejstarší erby si města volila sama. Později panovník začal vydávat listiny, které určovaly takový erb. V našich zemích nejstarší listina pochází z roku 1416 a byla adresována městu Slavkov u Brna. A na základě čeho se rozhodovalo, jakou figuru bude dané město ve znaku mít? Volba erbovních figur byla skutečně široká. Mohl být převzat erb vrchnosti. Mohlo být připomenuto hlavní zaměstnání obyvatel. To platí zejména pro horní města. Velmi časté jsou symboly městských práv, to znamená hradby, věže, brány. Některá města mají takzvaný mluvící erb. Most má v erbu most, louny mají lunu, čili měsíc. A někdy si musíme vypomoci s němčinou. Beroun má v erbu medvěda, protože německy se medvěd řekne der Bär. Vznikaly nové městské znaky i v moderní době? Ano, vznikaly a jejich sestavování ovlivňovaly různé faktory. Jako příklad si můžeme zvolit Královo Pole, které je dnes součástí Velkého Brna, ale do roku 1919 bylo samostatným městem. To získalo erb v roce 1908. Česká městská rada chtěla vyjádřit své smýšlení i tím, že navrhovala do erbu ruku držící palcát, zjevnou narážku na husitské tradice. To ve Vídni neprošlo a bylo zvoleno kompromisní řešení. Symbol moravské orlice je jasný. V dolním poli královské koruny připomínají název města Královo Pole. 3 kruhy jsou symbolem svornosti a palcát byl nahrazen politicky méně nebezpečným symbolem meče jako symbolem hrdinství a lipová ratolest připomíná slovanskou vzájemnost. A vznikají nové znaky ještě i dnes? Ano, městská heraldika je živá dodnes. Česká města mají své znaky, ale podle zákona z roku 1990 si nový znak a vlajku mohou volit i vesnice. A skutečně o to zájem mají. Je to chápáno jako posilování prestiže a vlastní identity. A jak probíhá dnes sestavování takového znaku a kdo jej nakonec udělí? Heraldik vypracuje analýzu, ve které na základě pramenů navrhne vhodné figury. Bere přitom v úvahu erby bývalých vrchností nebo historické události z dějin obce. Může se zaměřit na hlavní zaměstnání obyvatel. Může připomenout přírodní zvláštnosti a nebo významné osobnosti, které v lokalitě žily. Pokud obec s tímto návrhem souhlasí, pošle jej do poslanecké sněmovny. Tam pracuje podvýbor pro heraldiku a vexilologii. Definitivní verzi znaku uděluje předseda poslanecké sněmovny. Tímto jsme si prošli erby státní, šlechtické, církevní a městské. Jako příklady jsme použili erby, které se v Brně dochovaly.
Máme jich tu ale mnohem víc a s některými dalšími se můžete setkat v rámci návazných aktivit v tomto kurzu.